Janouškovo ústí v Orlicko-Ústecké cakli nabídlo vyžití všem věkovým kategoriím. Dětem společně s pořadatelem festivalu Slávkem Janouškem zahrál i violončelista Josef Klíč. Vymyslel si, já zahraju nějaké melodie a dáme dětem za úkol, jako aby poznali, co je to za melodii. Tak děti to poznali všecko. Program zpestřila pohádka divadla Harmonika. 38. ročník Janouškova ústí měl podtitul Vzpomínka na zahradu. Nápad se zrodil v hlavách kapel a písničkářů, kteří na tento festival kdysi jezdívali. Připomínkou byla výstava fotografií. Na zahradu jsme jezdili ať do Strážnice, tak i do Námešti na Hané, tak jsme tam párkrát hráli. My už to máme strašně za sebou, my už jsme u cirkusu 45 let, takže. Muzikantům přálo počasí, atmosféru okořenila vůně blíž žijícího se Slávkova životního jubilea, které oslaví začátkem září. Vystupující mu připravili překvapení. Si vymysleli, že zahrají nějakou moji píseň, takže každá kapela hraje nějakou moji píseň a musím říct, že naprosto skvěle. Jednu zahrálo i duo Monty a Marek Vojtěch. Andělé lítají, jen brzy z rána, to když na ně čekáš celou noc. Hrálo se mi tady v cakli hezky, nevím, jak se hrálo Markovi. Mně se hrálo krásně, jak pro děti, tak pro dospělé, jako již tradičně, jako pokaždé. Vystoupil také známý stand-up komik a písničkář Arnošt Frauenberg. Svůj koncert odehrál i Slávek Janoušek s kapelou, ve které nechyběl jeho dlouholetý kamarád, kytarista Luboš Vondrák. Do Ústí jezdím už od prvního ročníku Janouškova Ústí, což bylo tuším 85. Bylo to někde na hřišti ještě a pak to bylo v různých místech. A tady je to nejlepší, no, to je nádherný prostředí. Také letos se křtilo CDčko, tentokrát s názvem Život je krátký, z texty básníka Jiřího Žáčka. Festival zpestřila blahopřání jubilantovi. Aby zůstal tím lepidlem, kterým pro mě je, lepidlem, který na sebe lepí lidi a dává je dohromady. Vlastně i my dva se známe díky Slávkovi. To je pravda. Takže Slávku spojují lidi, máme tě rádi. Buď jako lepidlo, Slávku, lepidlo. Slávku, já ti přeju všechno dobrý, nakruj si kníry, jo, a pokračuj dál, píš písničky, dělej svoje báječní textové dílny. To, aby zůstal pořád takový, jaký jsi, protože jak znám Slávka už těch skoro 50 let, tak Slávek se vůbec nemění, je pořád stejně vitální, živý, upovídaný, tvůrčí. Dobrou zprávou pro fanoušky je, že se narození nové písně z cakle možná stanou součástí nového CDčka Janoušek 70.